Já jsem dostal asi nejvtipnější poznámku, tak ono jich moc nebylo. Asi, že házím nějakou velkou krávou po třídě, ale to byla taková nějaká hračka, no, bylo to takový zvláštní. Že tahám spolužáky za vlasy při hodině. Že jsem si četl noviny při hodině, no. Jaký to byly noviny? Sport. A pamatuješ si, co to bylo za článek třeba konkrétně? To bylo víckrát? No, bylo to víckrát, no, takže článek si nepamatuju. Asi žádný nebyl, já jsem nějaký průšvář nikdy nebyl, takže nic takového se nebavilo. No, vytopená třída, kdy jsme napouštěli vodu do koše. Tak nějaký rozbitý okno asi tam bylo, no, nějakým tenisákem nebo takhle. Asi moje třídní učitelka na základní škole, paní učitelka Kaufmanová, jinak ta byla taková nejvýraznější. No, tak pan pomáháš tady na jeden, tak to nám vždycky pomohli s těma známkama. Měli jsme dobrý prospěch. Pouči, tak já takhle základky vzpomínám rád na všechny, protože mi do života něco dali, takže jako konkrétně nevím. Asi to byl tělocvik, no. Nebylo to nic složitýho a bavilo mě to. No. A bylo něco třeba kromě tělocviku? A tak matematika na té základní škole mi šla celkem, tak to mě bavilo. Na střední už to bylo těžší, samozřejmě ta střední škola celkově byla taková složitější. No. Přírodopis s panem Novákem, že jsme byli vždycky kreténi, když jsme něco udělali dobře i špatně. Tak tělocvik byl samozřejmě oblíbený, no a potom to docela šlo všecko. Myslím, že tak matiku jsem měl rád.